Sardo, Honza Šup, Petota, Honza Šup, ale v lidském Robí Ženíšek, takže Robí Ženíšek, no nenechal tam Honzovi ani centimetři k nástupu, kluci se tam přibrzdějí, Ročárek, Kuba Ladík, za ním Matěj Kalupný, Robí Ženíšek na tří, pak je tam 69, Filip Furman, no a Kuba Ladík nám najíždí do poslední zatáčky před Matějem Kalupným, no a se obrátu trojku, Robí Ženíšek uhájil. No ale neuvájil to přes 46, 46 kamarek.